se staví artérie pišního zápasu. První si představíme turecký tým, zvolený Petrus, turkiští tým, Bejče Čertolič. Tam bude Ciro, Barča, Kliokluk. Number one, Ali Yücel. Number five, Mohamed Bajku. Number eight, Hadi Ozdemir. Number ten, Cengiz Sosu. Number 16, Cengiz Kucela. Number 21, Tony Farrell. Number 23, Bilskak. Number 32, Bektor Jamba. Number 34, Tyler Calaro. Number 83, Axel Dubey. The head coach is Anatoly. Domácí tým Eira Basketball Lipur. Krásný výsledek.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Christian. Allah sallu ala. Thank you.
Thank you.
Thank you.
náročnému úkolu přes celé hřiště se pokusíte za Petr Kouš. Tak pojďme zapleskat panu Petrovi za odvahu. Děkuji bez zkusy.
Thank you.
74, 75. Dej nechol. Thank you.
5,4 sekundy do konce čtvrté čtvrtiny. Jedna sekunda. Dnes vydáte do konce čtvrté čtvrtiny a opět to včas. Tak to právě až hodinu. Thank you.
že se hnalo. Třetí osobní chyba. Vesnémovi nebajili. Thank you.
centra, Estrehoj. Prawo,
Česka. Dnešního